Dobrý den, vítáme vás u dnešního videa a právě jsme s Lukášem Řepou na rybách. Momentálně mi bere ryba, tak doufám, že ji vytáhneme. Samozřejmě v tomhle videu nečekejte něco extra, je to moje první video, takže se to teprve učím. Nicméně, byl bych rád za každou rybářskou radu a zároveň bych chtěl vědět, kdo z vás je rybář. V tomhle záběru se mi ryba bohužel utrhla, ale teď vám ukážu fotky ryb, které jsme v ten den chytili. V ten den moc ryb nebral, ale jak já říkám, vždycky lepší něco než nic. Největší radost jsme měli ale z lína, protože se nám ještě chytit nepovedlo. Večeru jsme šli hrát z věci s detektorem kovů a teď vám ukážu naši společnou fotku. S tím detektorem kovů jsme hledali docela dlouho, ale našli jsme. Postupem času, jak jsme kopali, tak jsme si mysleli, že je to nějaký granát nebo mina. Ale v závěru nás zrak oklamal. Byl to nějaký starý zapalovač, jak bylo vidět na fotce. Taky je na fotce vidět, že jsme našli víc věcí. Našli jsme nějaký plech, nějaký šroub a ten zapalovač. Byli jsme rádi za všechny věci, co se nám v ten den staly, že jsme chytili ryby, že jsme našli věci s detektorem kovů a byli jsme za všechno rádi. A ten druhý den se nám vydařil trochu líp, protože se nám povedlo natočit, jak taháme ryby a chytili jsme víc ryb. Jelikož jsme s Lukášem byli rybaři 2 dny za sebou, tak mi napište do komentářů, jestli mám udělat druhý díl. A za 20 odběratelů vám o Lukášovi povím něco víc. Děkuji vám, že jste shlédli toto video a mějte se hezky. Čau.